Dobrý den, dnes jsme strávili půl dne ve Vlašimi, krásném městě na řece Blanici. Ráno v Farazo, kde se s neskutečnou chvílí věnují zraněným zvířatům nebo těm, která nemohou žít normálně v přírodě nebo se snaží vracet do přírody. Bylo tam zafání kolektiv lidí, skvělé setkání. Pak jsme chodili s panem profesorem Seidlem, který je fietka na kandidáce krajské v Vlašimi. Bylo vidět, že pan doktor je tam známá, respektovaná osobnost. A závěrem byla moc milá beseda s maturanty průmyslovky a gymnázia Vlašimského tam v nějakém kulturním domě. Takže jsem si to moc užil. Zdravím všechny ze středních Čech a opatrujte se.